kusy jedla? Srnec mi zas okousal růžičky. Víš, co uděláme? Psa si opatříme. Srnec se lekne a uteče. Les je tak velký, tolik tam má paše a přece k nám trefí. Protože je mocný. Co je pěkné, u nás nevyroste. Jenom šťovík. Po válce si koupíme flintu. Bum! A vystrašíme ho. Dědečku, kde už nebude válka? Krucina, to je hic. Jednomu z toho měkne mozek. Nenapijete se, pane poručíku? Díky. Když dovolíte, pane poručíku, tak musíme být někde tady. Tady. Po tyhle ty cestě jsme šli od slovenské hranice a tady, v tomhle místě, jsme se zamotali. Někde tady, přesně. Někde tady musí být potok. Ten nás už vyvede. Já jsem venkovan, víte, pane poručíku? Jo. Ježiš. Něco se žene. Asi bude pěkná bouřka. Z toho hicu. Co pak? Ale zdálo se mi, jako kdyby někdo v bagančatech skočil do šutru, ne? No. Kdysi jsem chodil s jednou holkou, pane poručíku. A ta taky bydlela v takovýmhle zapadákově. Já blbec ji jednou doprovodil až k ním. Tma byla jak v prdeli, když dovolíte, pane poručíku. Trošku jsme se muchlovali, cicmali. Ona dělala furt nějaký caviky, až jsem z toho rozčilení usnul. A když jsem se probudil, tak byla pryč. A já sám. A co teď? Tma byla hrozná. A víte, co mě zachránilo, pane poručíku? Potok mě zachránil. Já vám v té hrozný tmě a v tom příšerným tichu uslyšel šumění potoka. Tak jsem lez po čtyřech až k tomu potoku, abych si nenamlátil držku. A pak jsem se plazil tím potokem až dolů. Hrůza. Jo. To je život. Jste ženat? Kde pak? Jo, měl jsem holku. Velká láska to byla. Pak jsem slitnul z žebříňáku a bylo po lásce. Zlámal jsem si hnátu. Tomu dost dobře nerozumím. No já tehdy taky ne. Podívejte. No, poznal jste něco? Nic, že jo? Chodím přeci parádně. I když mám levou nohu, on něco kratší. Asi to tolik nevadí, když mě vzali na vojnu. Jenomže ona se na to dívala asi jináč. A stejně, myslím si, že v tom to asi nebylo.
Vdala se vám? Jo, vdala. Vzala si takového skrčence. Jenomže měl prachy, spoustu vlivných známých, tak teď slouží v Praze, sičák. Však to znáte, víte, jak to chodí. Kdo jste mi najednou začal vykat, pane poručíku? Ani sám nevím. No jo, no. Vy jste holt slušně vychovaný člověk. Máte vzdělání. Když to já jsem obyčejný kmán. A navíc mám v životě sakramenský pech. Sakra, je to teplý jako chcanky. Hlavně, když vám to spraví náladu. Vy zase vykáte, pane poručíku. Já jsem na to dost citlivej. Jo, to když jsem ještě sloužil u kapitana Štrubého, tak mi bylo všechno jasný. Jak mi začal vykat, tak jsem věděl, že za chvíli od něho dostanu přes držku. Kapitán Štrube, to byl tvrdý chlap. Co se s ním stalo? No co by, normálka. Našli mu v papírech nějaký švindly, tak ho poslali na frontu. Zařval u Stalingradu. Kapitán Štrube. Jo, co? Že mluvíte tak dobře česky, pane poručíku. Narodil jsem se v Brně. Neříkejte. Já jsem od Liberce. To jsme vlastně skoro krajani, ne? Dědeček koupí psa Hůžičku a ten všechny srnce zažene. Neboj se. Vidíte tu oblohu, pane poručíku? Před chvíli ještě byla modrá a teď je šedivá jako prašivý pes. A náladu mám taky takovou mizernou. Někdy, když to na mě sedne, řval bych jako to zvíře. To nejsi sám. Vám se to povídá. Nic ve zlým, pane poručíku, jste mezi náma jenom chvilku. Ale v tomhle prašivým kraji si člověk v poslední době není jistý ničím. Jo, ve 40. To byl ráj na zemi. Jenže teď se píše 1944. No představte si tohle. Je půl druhý v noci, máte po službě, spíte jak zařezaný a ty svině začnou pražit doubikací z protější stráně z velkoražního kulometu. Mě zachránilo jenom to, že jsem vylít v podlíkačkách a praštil sebou do potoka. Jeden kamarád, nějaký Eichenberger ze Seldu, dobrý kluk to byl, to koupil do stehna. Je, ten řeval. Představte si to, kost na dvě půlky a on válel v potoce sudy a pořád skučel jako pes. Muty, muty. Jo, pak se řekne fronta. Nepak, myslím si svý. Fronta má přeci svý zákony, ne? A tohle? Já bych to vyřídil jednoduše. Za každého kamaráda 10 domorodců ke zdi. Tratatatatak. Fertik. Byl mi pokoj. Jak dopadl ten? Eichenberger. Blbě. Uřízli mu nohu, dostal flegmonu a do týdne byl pryč. A pořád říkal, kamarádi, jestli tuhle válku ve zdraví přežijem, tak vás všecky zvu k sobě. Vykutálíme sud jablečný pálenky, ožerem se jako dogy a na všecko zapomeneme. Ja. On teda zapomněl. To jo. On jo. Vy jste asi ještě nikdy neviděl nikoho zastřelit, co, pane poručíku? Ne. A víte, že já do té doby taky ne? V oběsit to jo. To jsem viděl. Loni. Chlapi čapli na hranici nějakého banditu a předali ho gestapu. A když se pak rozkřiklo, že ho budou pro výstravu věšet na rozcestí, tak jsme se na to šli kouknout. Teda jenom ty tvrdší povahy. Se rozumí.
A víte, že mě to zklamalo? Nic moc to není. Jak ho podtrhli, tak začal kopat nohama, takhle jako když jedete na bicyklu a pak škubal kolenama až k břichu. No, no za chvíli byl konec. Bylo po něm. Ale tohleto, kruci, to je přece hrozný, to musíte uznat, ne? Před hodinou ještě mastíte karty, povídáte si o ženských a najednou se vám zdravej chlap válí u nohou. Řeknu vám, je to bída. Jdeme. Vždycky, když jsem se před válkou koukal v biografu na takový ty pistolnický scény, tak jsem si říkal, to přece není možný, aby se chlap po jedný ráně hned takhle složil. A vidíte, je to možný. Řekl jsem, jdeme. Rozkaz, máme poručík. Pane poručíku, tenhle ranč na mapě vůbec není. Kam jsme se to dostali? Tak se zeptáme tam. Já bych tam radši vůbec nechodil. To smrdí průserem. No, jak myslíte? Vy jste tu šéf. Je tu někdo? Donez vodu! No hele. Ukáž. Nenasypali jste do toho nějakého utrejchu? Co? Dětku? Díky. Jak pak se jmenuješ? Magdalena. Můžeme dál? Co se jich ptáte, pane poručíku? Marš dovnitř! Dětku, dětku. To se ti to tu žije, co? Jako prase tím žitě. Ani nevíš, že je válka. To je moje Ingrid. Líbí se vám? Špatně vidím. Špatně vidíš? Nehraj s náma betla, dětku. Roci, ale smeti. Vy jste tesař? Že tu máte patrona? Byl jsem. Kde jsou rodiče vaší vnučky?
Nemá rodiče. Nemá? Zabil je bez. Určitě se schovali pod ten nejvyšší strom. Burani venkovský. Ty ksápy bíjí jako horlovy. Rozbil jsi tak plať. Rozkaz, pane poručíku. Na. Tady máš Marku. No co? Stejně byl ten hrníček na ksáplení. No tak ber, ber. Ať vidíš, že grandi ještě nevymřeli. On nechce peníze. Chápete to, pane poručíku? Nechce. Když nechceš, neber. Jako kdybys přidal. Nepíte tolik. Jenom seď. Jak pak se jmenuje tvůj králíček? U nás se králíci nejmenují. U nás se jmenují psi a lidi. Máš pěkný prstýnek. Kdo pak ti ho koupil? Tatínek na pouti. Mám doma taky takové děvčátko, jako si ty. Až bude po válce, přijedeme za tebou. A půjdeme, no třeba půjdeme na jahody. Ukážeš nám, kde rostou ty největší a nejsladší, ano? Teď máme kozu, ovečku a králíčka. Ale po válce budeme mít i psa. Vezmeme ho na jahody sebou. I dědečka? Samozřejmě, i dědečka. Půjdeme na jahody všichni. A jak se tvůj pejsek bude jmenovat? Já ještě nevím. Když to bude malý pejsek, tak ten bude štěkat. A když to bude pořádný psisko, velký jako tele, jo, to bude úplně jinak. Ten bude štěkat. Teda to je for. Pane poručíku, viděl jste to? Já jsem snad lepší pes než člověk.
Člověče, vy nejste pes. Vy jste vůl. Ale velký a zlej. Buď hodný, přinesu ti jahody. Hezky píše vaše vnučka. Hezky. Já jsem totiž učitel. V civilu. Takových dětí jsem měl celou třídu. Pane poručíku, na moment. Kousky novin. Jo, ale slovenský. Tak mi řekněte, jak se sem dostali slovenský noviny? A na půdě někdo je. Já jsem zřetelně slyšel kroky. Nepijte tolik. Tak kam se najednou poděla ta holka? Ten starý ji poslal pro partizány. Jsme v pěkný rejži, pane poručíku. Tohle je past. Chodí k vám někdo? Tak, sokolí. Tak, někdo jde kolem a chce trochu mléka. Kdo byl u vás naposled? Nevím. A vy klidně pustíte dovnitř úplně neznámého člověka? To taky neznám. Ty syčáku, a co je tohle, co? Jak se tobě dostali slovenský noviny, mluv, nebo tě poprásku jako psa. Horste. Ale běž do hajzlu. Co jste to řekl? Říkám ti jasně, běž do hajzlu. Kvůli tvým blbosti, kvůli těm kecům, krásně píšeš sešitky. Po válce půjdeme na jahory, já tady natáhnu bačkory. Tak to si zodpovíte. To víš, že jo, v pekle. Říkám vám jasně, pane poručíku, jsou na ty půdě. Jak vystrčíme kebuli, napálej to do nás. Kdo je na té půdě? Koho tu ukrýváte? Náskněte ho do břicha. My ho měli oddělat hned. Ty parchante. Pan poručík se tě na něco ptá, tak odpovíde, a rychle. Jestli ty starý sereš na život, tak já teda ne, já ne. Je ti to jasný? Nikdo tu není. Život svinský, žebrácký, že já se vždycky do něčeho namontuju. Přísám, jestli z tohohle vyváznu, tak to tady podpálím. Stůj! Tak to ne. To teda ne. Zdrhnout a mě tu nechat v rejži. Dejte pryč tu zbraň. Jak sáhnete na kliku, napálím to do vás. Já jsem svině, pane poručíku.
Když máme zhebnout, tak společně. Postavím vás před polní soud. Víš, co mi může s tím svým soudem? Odlož tu zbraň. Počítám do tří. No jo. Tak teda jo. Máte štěstí. To jo. Ohromný. Ale stejně. Teď jste mi vykal i tykal. Jo, to už trubého by to bylo jasné. Držte už tu svoji zasranou hubu. Rozkaz, pane poručíku. Slyšte, mám pro vás návrh. Řekněte jim, ať nestřílejí. Nic se vám nestane, nikde jsme nebyli, nic nevíme. Dávám vám své čestné slovo důstojníka. Jsme jen příslušníci finanční stráže, lidé jako vy. Slyšíš? Hlavoskopová. Pane poručíku, já mám nápad. Já toho dědka vemu nenápadně po kebuli a jen. Neblázněte, člověče. Mám rodinu. Já tady nechci zemřít. Po válce to všechno. Rodina. Víš co, já tě na ní seru, na tvoji rodinu. Ty máš ženskou, máš děcko, máš všecko. A co mám já? Už jsi někdy spal ve chlívě na slámě? A už jsi někdy v životě žral schnilý brambory? A válka? Co bude po válce? Ty se vrátíš do svého baráku, ke svému děťátku, ke svému klavíru a já zase zpátky do chlíva. My vás známe, panstvo. Zbraň. Vaše zbraň. Rozkaz, pane poručíku. Budete mě krýt. Rozkaz, pane poručíku. A ty se ani nehni. Já s tímhle krámem taky umím zacházet. To je rubáš, pane poručíku. Košile do rakve. V Nemlích takový jsme pochovali našeho dědka. No jo, venkovani. Ty jsou i se zubatou jedna ruka. Připraveni na všechno. Jasně jsem slyšel kroky. Na to přísahám.
Nezlobte se na mě, pane poručíku. Já mám fakticky po ty přestřelce, jak jsem vám o ní vyprávěl, nervy v hajzlu. Můžu se vás na něco zeptat, pane poručíku? Až se vrátí ta holka, podívejte se jí do očí. A pak se koukněte do očí tomu starýmu. Oni nás nenáviděj. Ale řekněte mi proč, že máme na sobě ty mundury? Oni do války nemusí. Co jim schází? Žrádlo mají. No, sice na lístky, ale přece žít se z toho dá, ne? A ještě berou dětský přídavky. Žijou si to v klidu, v pohodičce. A přesto nás nenávidějí. Krucifix, tak mi můžete říct proč? Jak tady krásně zpívají ptáci. Ptáci. Ptáci nejlíp zpívají, když se jim vypíchají očička. Oni se pak ničím nerozptilujou. Máš dobrou kosu. A umíš ji nakout. No. A to je potřeba grif. Něco ti poradím. Nikdy nenechávej kosu venku, když svítí měsíček. Večer ji nakuješ, je ostrá jako břitva. A ráno je tupa jako prdel. To jsou věci, co? Já to taky nevěděl. Ale poradil mi to jeden kamarád. Z údolí svatého Krištofa. To je tam u nás u Liberce takový zapadákov. Sakra, tak na mě nečuč pořád jako na vraha. Co seš furt tak nasranej? No. Je válka, no. Člověk musí být opatrný. Chráním si kejhák, mám jenom jeden. Ty, a to bych chtělo vyhladit sklem. Na to je nejlepší sklo. Nemáš nějaký kousek střepu nebo takhle, víš? Střep je dobrý. Tepák, šmírgl, papír. Se šmírglem si můžeš, víš co? No, a řeknu ti, pěkně tu je. To je teda fakt. To jo. To víš, já jsem tvrdý chlap. Život mě naučil. Se mnou se taky nikdo nemazlil, buď klidnej. Dřel jsem pořád jako kůň. No. Když jsem se konečně chtěl postavit na vlastní, tak přišla válka a zase jsem byl v prdeli. No. Yeah. No co? Já si tu válku nevymyslel. Já měl svých starostí dost. No, to je přesně ono. To je to pravý ořechový, jak říkal můj fotr. Lukáš, pojď mi to. No, víš? Jo, jo. Tak to chodí. No, to je. Ukaž ty svoje pracky. S takovýhlema pazourama moc slávy po světě nenaděláme, to si pič. S takovýhlema rukama to vždycky odskáčeš.
ať je válka nebo ne. Vždycky vyžereš to hustý a páni sliznou tu smetanu. No. Proto taky ze sebe musíme dělat větší blbce, než jsme. Viď? Ty a tam tomu nevěřený slovo. Řečičky, to jsou samý řečičky, keci o ptáčkách, zpěváčkách. A přitom, když přijde na věc, tak tě klidně prásk. Já je znám. Inteligenty, posrany. Jo. Na ten mlejnek, co máš v kůlně, si něco hoď. Nějaký haraburdí. I to, že doma meleš, stačí na pěkný kriminál. No. Teď už by to snad mohlo být dobrý. Průvrem to. No ba, podívej. Je to ve zlatě, jak říkal můj fotřík. Ale sekra musí rubat sama. Ale víš, dětku, že bych to tady s tebou klidně do konce války vydržel? Co? Přes den bychom si mákli v lese, večer si dali pár štamperlat. Ať se perou ti, co na to mají chuť. Já teda zájem nemám. Já už... Horste! Rozkaz! Vidíš ho? Pán zavolá a pejsek musí přiběhnout. Víš, co bych si moc přál? Abych si takhle jednou mohl zařvat já. A přiběhnout by museli oni. Teda, to bych si moc přál. Zbraň. Moji zbraň. Pane poručíku, já mám nápad. Ten chlap něco ví. To mi nikdo nevymluví. Parchant je to. A já jsem přišel na to, jak to z něho dostat. Já vím, co na něj platí. Ta holka na něho platí. Když nic na světě, tak ta holka určitě. Říkám vám, ten chlap něco ví. I to tady má všecko v malíku. Přes hranici chodí po slepu. Přitom si tady žije jako prase v žitě. Dědeček z pohádky. Hovno! V komoře má mlejnek a mele na něm mouku. Teď ho zaházel, protože jsem mu to poradil. Pěkně zbalíme oba dva, kluci z SD už mu hubu otevřou. To jsem klidnej. Co tomu říkáte, pane poručíku? Co? To z toho přece koukat týden dovolený. Vy jste se minul povoláním, člověče. No, v každém případě to hlásit musíme. To je naše povinnost. Tady přece něco nehraje, to víte líp než já. Protože já mám to pomalý zapalování, ale na tyhle ty věci mám čuch, víte? To mě naučil život. Já se hlásím k raportu, pane poručík. Na to mám právo. To jistě. Teď si přemýšlej, učiteli. Dobře mě poslouchejte. My teď odejdeme.
Až se vrátí vaše vnučka, seberte, co unesete a pryč. Ještě dnes, rozumíte? Na nic nečekejte. Tady jsem se narodil, tady umřu. Nechte těch řečí. Dělejte, co vám povídám. Zítra tady budou sepsy. Myslete na ně, člověče, když už nemyslíte na sebe. Tady jsem doma. Tak si tady třeba zhebněte, když se vám chce. Ale co bude s tou malou? Co bude s ní? To vás ještě nenapadlo? Musíme přežít tuhle svinskou válku. Běžte pryč. Kde to žiješ? Nemám kam jít. Nežbaň. Ať se o tebe postarají ti, co si balí cigarety do Slovenských novin. Co pro ně meleš? Na to si jim dobrý, co? Ale kde je máš, když je potřebuješ? Tak kde jsou? Ani pes po tobě neštěkne. Až budeš viset tamhle na Jasanu, najdou si jiného vola. Probuď se, člověče. Co vy jste to jen za lidi? Teda, pane poručíku, já měl sen. Představte si, že jsem na chvilku usnul. A v tom snu jsem chytal ryby v potoce. To je co? No jo, no. Člověk už z toho všeho opravdu blbne. Tak co, pane poručíku, jak to uděláme? Zbalíme je? Co? Co jste říkal? No, že už bychom ty dva měli konečně zbalit. Ne? My jo, vlastně. My nemáme tu holku, že jo? Kam vůbec šla? Sakra. Ke komu jí ten dědek poslal? Mě tady něco nesedí, pane poručíku. Ten chlap s náma hraje betla. Já to cítím jako pes kost. Zmáčkl jsem ho trochu. Je to obyčejný pašerák. Připravte se. Vyrazíme. Teda nezlobte se, pane poručíku, ale vy a někoho zmáčknout. Ha. Ještě slovo. To máš u mě, šmejde. Tohle si budu pamatovat. Chtěl bych jí nechat něco na památku. Jenže já nic nemám. Tady jsem já. A to byla moje třída. Aby mě poznala, až se po válce vrátím. Já jsem jí to slíbil. A odejděte, nejlíp ještě dnes. Můžeme vyrazit, pane poručíku. Víte, na co se nejvíc těším? Každej vykládá, co bude dělat, až skončí válka. Takový ty keci. Já to teda vím naprosto přesně. Sežeru dva králíky na česneku a k tomu vychlastám tuplák libereckého ležáku.
To pro mě bude konec války. Ty hajzle! Pane poručíku! Vstávejte. Sakra. Co je, pane poručíku? No, proberte se. No tak. No, slyšíte mě? No, nechte toho. Nasral jste mě, to jo, ale tady končí sranda. Pane poručíku! Chlap je jeden blbej. No tak, slyšíte? Skončí válka. Půjdeme spolu na pivo, jo? My jsme si to slíbili, ne? Ty chlap je blbej. Co čumíš? Přines vodu! Pane poručíku, proberte se. Pane poručíku, napijte se, no. Napijte se! Nemrtvý. Ty jsi ho zabil. Ano. Ano. Ty jsi ho zabil. Za to, co oddělám. Tebe oddělám. A tu tvoji holku oddělám. Že jsou krásné. Krásné. Vojáci už odešli. Odešli. Já jsem se jí bál, dědečku. A už se neboj. Oni ti neublíží. Oni už nikomu neublíží. Domů. Po válce. Dědečku. Co je? My jsme zapomněli na králička. On tam bez nás umře. Nezapomněli. Já jsem ho pustil. Já se pro něho vrátím. On se schoval pod stodolu. Tam ho nikdo nenajde. To už nejde vrátit se. Musíme jít.